Údržba veřejné zeleně v Lovosicích bude snadnější. Technické služby města totiž dostaly z brusu nový mulčovač. Koupili jsme mulčovač za traktor a ten mulčovač by měl zvládnout více práce, než v současnosti technické služby dovedou. Jde především o to, že třeba lesopark Osmička dokážou posekat s mulčovačem zhruba za půl dne. Mulčovač je nástavba za traktor, která v podstatě seká trávu a nechává ji ležet. Rozseká ji na malé kousíčky a v podstatě ta tráva potom slouží jako hnojivo. Neodváží se nikam, ale v podstatě dodává živiny pro tu trávu, která tam zůstává růst. Město také nechalo odborně ošetřit některé stromy, které v Lovosicích rostou někdy už řadu desetiletí. Arboristického ošetření se dočkalo přibližně 30 stromů. Jedná se o ty větší stromy, které jsou hodnotnější a u kterých je potřeba provést nějaké zásahy, aby se prodloužila jejich životnost a zároveň ty stromy byly stále bezpečné s ohledem na to, že pod ním jezdí auta nebo chodí lidé. Konkrétně strom, který asi je nejdůležitější tady, lípa na náměstí před cukrárnou Johanka. Obě dvě lípy tedy byly ošetřeny, byla sesazena koruna, vyměněny vazby, které drží ty větve, aby se nerozlomily a ta životnost toho stromu se tím pádem zase prodloužila. I když teda musím podotknout, že se zjistilo, že není v dobrém stavu a dlouhodobě na tom místě nemůže zůstat a po určité době bude muset být nahrazen novým. Přestože sezóna na zahrádkách pomalu končí, technické služby města čeká rozsáhlé sázení. I příští rok se totiž mohou nejen obyvatelé Lovosic těšit na pestrobarevnou květinovou výzdobu. Ta město rozzářila už letos a u lidí slavila velký úspěch. Na příští rok jsme přichystali, na příští jaro v podstatě, bude kvíst po městě zhruba 40 tisíc nových cibulí. Je to zhruba 13 směsí od holandské firmy a sázet se budou už letos na podzim. Zhruba ta plocha, na které se vysází, je kolem 500 metrů čtverečních. Budou to různé záhony všude po městě a očekáváme, že by to mohlo zase přilákat lidi k těm květinám.